Možná jsme bude něco vidět. No ne, já si pasitruji na řeci. Tak řeči. Jedem! No tak jo, jedem. Rolí! A jedem! Hej, zavři, co je tam? Hej, já vás zavřu. Počkej, já vás zavřu. Já řeknu, jak to bude probíhat. Já vás zavřu. No a rychle, než to půjde. Já vás trošku roztlačím, jestli mi bude nahrávat tu jízdu a vy pak takhle vykoukujete s hlavama. To je normální, to jo, rozplačím. Ty se rozsypává. Ale ne, my vás jenom trošku odtlačíme. Nech se cítit té řidiči před jízdou. Ne, dobře, nech se tam někdo vesat, do bytovky. Ty, sakra. Tak trošku už zavřel. No, zavřel, to musíš zmáčknout, to by prostě šlo, ne? Jako tady ještě, tady to ještě nevalí, no. Počkej, já to zvednu a ono to pak bude samo. Tak už jsme uzavřeli tady kontejner. A valíme. Pojďte, pojďte. Nesmějte se. Okay. Jak se cítíte? Super. Jo, ještě. Jak se cítíte? Aha, ještě. Vykoukněte, to půl jeden večerem jezdil Gulín s kontejnerem. Ale my jsme toho nechtěli. Kusek, aby nepůjde, to nebylo taky nahoře.